Přišel, odpočinu do vašeho programu a nás budu základní podpustná Okay.
Základní pokus Balažovci je dobrý. Nastoupí nám Pavlína Jadeníčková, Bonatrans Golomír. Připraví se Balažová. Připraví se Řepčonková. Thank you.
42 kg léčinku. Zvracová Nikolárovka se dotává základní pokus. Připravím se. Zrovna zvětšená 45, 42, ale máme na čince do 44. Tak, 44 na vrčinku. A nastoupí nám na třetí pokus. Viktorie Zrovnková. Na 45 se připraví závodnice Nikola Zrovnková a Denisa Lazurová, obě Rotava. Čas běží pro Viktorie Zrovnkovou. Thank you.
výsledku Alex Kusuje. Dobrý, 47 kg na činku a na co si nám lazurová děsta. Připraví se Lučková Alexandra. Lučková ještě na 50, takže se připraví Zrovkova Nikola. Spíra Monisa Lazurová. Rota Hrotala, první pokus. Zdařil tentokrát, Denisem. Nastoupí nám Pleti Jelenová na studiový pokus. Připraví se Denisa Vladurová. Připraví se Alex Hruškova.
Škoda, pokud se nezdařil, naloží na činku 54 kg a nastoupí nám domácí závodnice Alex Kručková. Na 55 se připraví Andy Jelenová v Plzně.